Potěšit si sebe teda a pomáhá mu dva. On si dělal dovolený výcvik a zrovna dneska dělal zkoušky na průkaz. Takže já můžu rozhodnout, je to dál dneska. Jinak on, to se pozná, on dělá ty letadla. Tohle je strašně těžký obraz letadla. My jsme se původně jsme se měli dělat fungovat, ale to potom po třech dnech jsme se odmysleli, že to není úplně nejsmysluplnější název skupiny. Jinak jsme všichni studenti Jana Veselého z fakulty výtvarných umění pod univerzitou Jana Amose Nažinského z Uherského Brodu. Tam jsme se všichni setkali společně. Já jsem z Hradiště, jo, tam se mi potkal. Ale výstavu v Brně nemáme díky té valašské souvislosti. Výstavu v Brně máme díky tomu, že nás pozval, že jsme katolická skupina v podstatě. To možná navzdory teda těm nahotám a těm skučeným falusům, ale to zase, aby jsme se mohli spovídat s tím. V podstatě všechno. Ta souvislost, proč vystavujeme v Brně, souvisí tady s tím kostelem, to nás pozval děkan místního kostela. Kostel. Václav Hrdlička, ten je barák. Václav Hrdlička Křížek. Co bych ještě řekl o našich obraze? O zahrádku. Budeme mít společnou zahrádku na místě bývalé rozhledny, která je zbořená v Uherském Brodu. My jsme nejenom katolická, ale i jako zemědělská skupina, takže my se tady na to všechno chceme vykašlat, i když hodně teda Slováci nás kupujou. To je pravda. Prodáváme hlavně za slovenský koruny a zemědělské produkty. Jo. A samozřejmě i jiné. No, oni Slováci jsou dost napřed nejenom teda výrobní daní a teď euro budou mít před náma, ale i víc rozumí obrazů, si myslím, že ty podnikatele jsou vyřádění na té elektronice, co zastává. Jo. Mobil, dneska 400 let starý mobil, jako kdo by ho používal. 400 let starý obraz, který vydržel pro domácí. Takže Slováci nás kupujou dost, Bratislavy. Jo. No, než to je zkušit za to. No, je to blízko. A je zetlý, to možou. Zkušit, jo. No. Já bych třeba chtěl říct, že se teďka s Lukášem Kartučem, který není přítomen, dělám řidičák na traktor. To jsme mali jako... Oni mimo tu zahrádku, která bude striktně teda bio, tak kluci chtějí rozjet ještě něco většího. Přece jenom, oni mají ještě strach, ještě tomu nevěří úplně tomu projektu. Mě v tom hodně peněz, tak snad se nám to podaří. A jaký práškovat si tam napravdu bude končet? No jinak s letadlama celá skupina máme k tomu hodně blízko. A i rád počujeme jako zemňanky, tak přeci máme pasivné zemňanky, jako moc na elektro, jako zatím si to tak plánujeme. No, v podstatě. Ještě tolik obrazů na Slovensku jsme neprodali, my jsme měli zemňanky. Zemňanky? Zemňanky po češtině, tak. Český, to je zemňanka. Uvěnka, ale zemňanka, pasivní dom, myslím, že máme, myslím, že jo. No zemňanka, ale. Jinak já jsem, ještě představím ty členy, já jsem Honia. To je samopal, čo? Instaloval teď jednomu návíři Minerovi, instaloval výstavu. Ten byl nadšený, no, to je Pavel van Grás, ten nejstarší člen, to je roční 1990, ten z nás nejstarší. My jsme všichni teda revoluční děti, jo? Za komunismu podzemí a teda, to je teda ten, na koho jsme čekali, Michal Cikora. Tady Hruška, tady autor Hmyzáků. Tohle je náš kurátor, toho jsem zapomněl úplně představit. Dá se říct, že ano, protože on to teda nainstaloval, jo? On si spíš maloval tam vzadu, my jsme si to nainstalovali sami, ale... A jinak je to strašně šikovný magik. Myslím, že jste nás. No. A to je Lukáš Led. A jinak ještě nám chvíli několik studentů. Oni jsou teda v Brodě. Celý ty zahradu. No tak někdo to musí být. A ještě má externího člena Honzu. Ano,
zasítáš ještě, bych ho pohnul zase pár. Teď to si žil pro víme. Jako někam pryč. Sedí tam. Honco! Pojď se. Pojď, přišla. Přišla tvoje chvíle. No jo, zapomněl, já jsem právě tady se to docela mluvili na začátku, že když jsme měli Humko, tak jsem byli zrovna, tak to je strašné. No protože jsme se jmenovali Humka. A proč jsme se jmenovali někdy Humka? Já nebudu to křičet. Přesně se dělal, že už to není. Tak se čistám proto. A proč je Humka? No, protože kluci poslouchají punk. Když řekneš pl, tak můžeš víc vyprsknout na to. To zní půjde blbě. Oni to Slováci mají rádi. Ty, ale ty si to dělal s nějakým Slovákem, nebo chodíš? Ty se ptá? Jo, je to prskání a svítání, ne? Větší. Tak Honza, teda by řekl svůj projev. Aha, to se asi přesuneme. Pojďme dál, no. Počkej, ještě to nečtí. Ne, ty jsi tady. Pár províc nějakým záležem. Šerty jsou důležitější. V Praze může být za 3 dny. No to je mě jedno, zavolej text, protože je výživ, jo? Dobrý. Mějte se na stranou. Můžeme pokračovat? Super. Hlídací koně ženou kočár před vyhýbajíc se tak nebezpečí setrvání a obklíčení. Cítit na tváři vítr, vidět pohyb, slyšet barvy v tom unikajícím zvuku. Nedoufat, ale věřit. Nechtít mnoho, ale přijímat hrdě velké dary. Přišel jsem pěšky, přijel tramvají s naplánovaným rozhořčením, že to není tak, jak by mělo a že za to někdo může. Pověsit si na svý výstavě můj obraz, dát mi o tom vědět přes někoho jiného a ještě ho prezentovat v galerie, jehož současní vůdcové se mi začínají zdát opravdu divnými. Kde jste vy? Počkej, to nemyslíš na mě, ne? To nebo ne, říkám současně. Je nehorázné. Na případné výmluvy, že ho našli, všimi chtěli udělat radost, nehodlám reagovat. Ví, že se skupinou Pumpa nechci mít společného z důvodu svých solitárních směřování, na kterých trvám, i přesto, že proti jednotlivým členům ve své podstatní nic nemá. Přišel jsem sem proto, abych ochutnal rajských plodů vernisáže jako civilista. Ale z výše uvedených důvodů jsem byl nucen se vyjádřit. Nechci, aby mé koně někdo nahnal do ohrady, kam zkrátka nemíříme. Přišel jsem pěšky i tramvají a jak odejdu, je taky moje věc. Welcome, open your mind. Poděkovat všem, kdo výstavu zahajovali. Hlavně teda Honzovi Sitařovi, který udělal pěknou takovou tečku. A hlavně za proslovama. Ještě bych mohl vysvětlit teda, co myslel těma současnýma, současné vedení galerie. To všichni. Jo, to bych chtěl, to je ten. A kde je ten druhý pozitiv?
já musím říct, teda já se musím zastrát současného vedení galerie, protože galerii vede tady Lukáš Orlita a můžu zpěváček a vedou to dobře a po mnoha měsících, kdy tato galerie víceméně končila vždycky mínusem, tak za červen skončila plusem. To mě velmi zajímá, ale je to určitě nějaký prostě signál k tomu, aby ta galerie neskončila, jo? Jako, což se málem stalo, 30. teďka 6. To je další věc. A to, že vy se jako názorově ve výkladném umění nezhodnete, jo? A potřeba to ještě takhle prezentovat, jako, mě nepřijde úplně nejlepší. Je to se z tvojí strany, jo? Jako, já si myslím, že někdy může být ten první věc plamarý. Všude hlině. A myslíš, že jsou málo přehledné? Ale co s tím jsou vlastně. Ale myslíš, že já jsem se vyjádřil. Myslíš, že oni jsou málo přehledné? Já osobně proti Lukášovi tak nic nemám. Ale to takové na galerie přišel. To není pravda. To není pravda. Ne, jak vede galerie. Jak mu to zmínil, že? Lukáši, vyhoď ho. Vykop ho na podlahu. Krásně to vede. Jsou demo nebo nejsou? Vystavuje krásný obraz. Ale tak já už to vidím. Jsou, ale to je... Nebo foto vám točí. Ty ho točíš? Já to protočím. Toč to, hele! Lukáši. No, necháme magní řečí. Považuji tímto výstavu za zahájenou. Pěkně se bavte. Nalijte si vína, donesu prázdné skleničky. Pivo došlo, tak donesu prázdné flašky a kalem. A doufám, že se vám obrazy líbí. Jo, ještě vám řeknu, to tady někdo řekl, ještě obrazy je možno si koupit. Kdyby někdo z vás měl zájem o zakoupení některého obrazu, tak nám to sdělte a my vám to na ní podáme. Přijímáme i šek. Šekem i cashem. To možná. Tak zahrajte ještě, ne? Ale samo. Jo.